Ahoj, děti. Na straně nadepsané 10, plný kruh, máme ještě druhé cvičení. Pojďme se na něj podívat. Vypadá, jako kdyby jsme už něco podobného dělali, ale trošku jinak. Tak, přečtěte zadání. Tím bychom měli začít. Aha, prohlížej první cvičení a vybírej. Tak, já se vrátím. Mám prohlížet první cvičení, ale proč? Protože tady je nějaká věta, tak zase zpět, aby jsem to měl větší a lépe se mě to četlo. Pepa má 10 sněhuláků, 9 sněhuláků mu taje. Ano, ne. Jo, aha, jestli je to pravda nebo ne. Takže jdeme se podívat na Pepu. Pepa, Pepa, Pepa. Pepa je tady. Má 10 sněhuláků, ale pozor, pozor, pozor. Ten údaj od Tání jeho sněholáku je jiný. Tady je napsáno 9 a tady je 3. Takže ten údaj o tom, že mu taje 9 sněholáků, není pravdivý. Tak. No a já si myslím, že to druhé zvládnete sami. O tom Adamovi. Přerušte na chvíli video. Máte? Bezvadný. Tak se podíváme společně. Tak. Adam má 10 sněhuláků, 5 sněhuláků mu taje. Adam. Adam ne, to je Aneta. To začalo tady. Tady je Adam. 10 sněhuláků a 5 sněhuláků mu taje. Takže fajn. Vypadá to. Je tady dáme ano. Nepíše mi to, takže teď už mi to bude psát. Výborně. A já se podívám na řešení. Jo, máme to správně. Výborně. No, ale s tímhle prvním cvičením se dá ještě pracovat jinak. Já si to tady trošku smažu a dám vám třeba otázku. Prosím, komu ta je sedm sněhuláků? Hm? Jak na to přijdete? No hledáte v těch druhých větách, kde je napsáno, že sedm sněhuláků mutaje a podíváte se dopředu a už víte, že je to tom. Takže Tomovi ta je sedm sněhuláků. A podobné otázky si můžete dávat i vy. A nebo, to je ještě těžší, komu Zůstal pouze jeden sněhulák. Zkuste to zjistit.